More jet pomalu, však jedu. Dávaj bacha na zatačky, more, však dávam more, čo mať strach. More mě tutaj tak nebaví, já se nudím. Tak si pust rádio, more. A kam jedeme? My směrujeme do Belgie. Kam to jedem? Do Belgie. A na co, more? Tam je Marian Bagár. A co já s tím Marian Bagár? Já ho neznám. Jej, more, všechno ti vadí, tak to je můj kamarád, ne? Aha, a je hezký? Seznámíš mě s ním? Seznámím. A má doma velký zlato a velký barák. Má všechno, more, všechno, co chceš. A dá mi to, more, když tak mluvíš. To já nevím. Uvidíme, ne? No tak to já nikam nejdu, jdi s nám, more. Už je pozdě, už jsme tady. Tak aby si chcíp. Neproklínej nebo nabouráme. Jaj, ta promiň, ne? Omlouvám se. Jaj, more, jak on mě nepohostí. Končím. Spíš on by měl končit, ne? Bašvára, jestli si trochu nedám, tak jsem si na ní pochutnal. Byli zkažený, za to může i Beta. Je tak kecáme a na stole se objeví syrový, zkažený, zapaplikovaný bůček. Nejdřív to byly Bašvára od Mariana Bagara. A pak bůček, zkažený, Bašvára, vařený. Bůček, zkažený, Bašvára, vařený. To, co jsem dala, i to zajídlo zkažený. Ne, to jsem nebyla já. Na, 3 flask! Levá, pravá, i Beta šla k zemi. Začali jsme pachlastat, notky, whisky, pernety. Marian chtěl po chvilce jen parkát. Pryč, nalej si hlavu do záchodu, namoč si. Teď ho odkládám do postele, kyvetě. Ráno stává, křičí i Beto, kde je káva. Hledá a nikde nic, i Beta a počítač jsou pryč. Doufám, že se nezlobí, že se neurazí. Napíšu mu přes Skype.
Teď že sa hámať mi skaruje Bůh, že ti udělám 40 dětí, aby byla větší podpora, a ty mi koupila počítač a židla. Jaj, bolí mě hlava. Furt dokola zpíváš. No a co ti vadí? Koho to? Já ti vypnu ten počítač na.